Prvním podjezdem na naší cestě byl podjezd k pramenu Slanice v Napajedlích od železniční trati. Pravděpodobně vedla polní dráha do bývalého cukrovaru hraběte Chorlínského, zrušeného v roce 1954. Následuje podjezd pod železniční tratí v Moravských Bránicích. Podjezdem kromě silnice vede i elektrické vedení a je v něm pramen vody. Pramen vody v podjezdu teče. Ve večerních hodinách jsme se dostali v Praze pod Radnotínský most, kde se v malých kamíncích uvázil. Místním fotografům děkuji za vytáčení stavu a projel jsem si služenou komunikaci pod ním. Thank you.
První brod Čáslavy přes potok Kleinárka má malou obvýšku pro cyklisty po úzké lávce. Druhý brod je přímo v Čáslavi v ulici Nazaret a má lávku pro pěší a cyklisty hned vedle sebe.